Tomáši, prodej permanentek se rozeběhl na plné obrátky. Co říkáš na to, že ten zájem fanoušků je mírně vyšší oproti telenské sezóně? Hráči, my jsme hráči informovaní v kabině, jak to vypadá s permanentkama, jsme strašně rádi, že lidi nebo fanoušci jsou věrní, že nám věří, že doufají všichni jako my hráči, že ta sezóna bude lepší a moc jim děkujeme. Máš na sobě tričko Jsem věrný, který dostanou všichni permanentkáři, kteří si koupí permici do konce června. Jak ty to máš s permanentkama pro svou rodinu? Tak nás v rodině víc, takže máme permanentek hodně, aby samozřejmě se dostali na utkání. A tričko mám záměrně na sobě, protože to dostal každý k permici, a takže i já. Jak vnímáš pardubické publikum? Na jednu stranu náročné, na druhou stranu nechci se hrabat v minulé sezóně, ale zmíním jenom poslední vyprodaný zápas. To už jsme zmínili všichni hráči. My jsme strašně děkovali všem. I obrovský billboard jsme dali na LED, kde fanouškům děkujeme za to poslední utkání, nejenom za poslední utkání, za celou sezonu, kdy nás věrně pozbuzovali. A teďko vidíte, ten zájem o ty permice je veliký. Každý věří, že ta sezona bude mnohem lepší. I ty nákupy, co se dělají, tak mají hlavu a patu. Jsou to většinou charakterově dobrý hráči. Takže musím říct, že všichni se upínají k tomu, že ta sezona bude skvělá z naší strany. Zmínil si poslední nákupy, tím posledním byl příchod Petra Hubáčka a ostatně generální manažer Pavel Rohlík se i odkazoval na rozhovor s vámi zkušenými hráči, kteří znáte Petra na působení v národním týmu. Ostatně spolu jste mistry světa z roku 2010. Jaký teda Petr je? Teďko to mám říct. Řeknu to na kameru jednoduše. Ten nákup byl skvělý. Jako to je kluk, který je hodný, skvělý do party, charakterově skvělý. A hlavně i hokejista výborný. Bruslař skvělý, protože on 5 let hrál ve Finsku, takže ty nároky tam na ten bruslařský hokej jsou veliký. A já si myslím, že tu svoji pohodu a takovou tu rychlost, kterou ještě on nezapomněl, i když samozřejmě starší, tak si to přinese sem k nám. Říká, že je starší, na druhou stranu poslední roky ve Finsku byl asistentem kapitána a takovou funkci cizinci asi nedají jen tak. Tak je to jasný, to si řekl dobře, protože jako aby někdo získal ať už C-čko nebo A-čko v cizím klubu v cizině, je samozřejmě velká pochvala pro toho hráče a Petr se to zasloužil a my jen doufáme, že nám samozřejmě pomůže k tomu, aby ta sezona byla dobrá letos. Letní příprava je prakticky minulostí, nyní vás čeká krátká dovolená a zhruba v polovině července jdete na led, ale vy se na něm neohřejete dlouho, protože už začátkem srpna vás čeká turnaj v Hradci Králové. Jak se na něj těšíš a nejen z toho pohledu, že budete hrát východočeské derby? Ty zápasy, co nás čekají, ať už ten turnaj v tom Hradci, anebo celý ty přípravné zápasy společně s tou Ligou mistrů, jsou kvalitní zápasy. A to je strašně důležité, že nebudeme hrát jenom nějaký pouťáky, přáteláky, který se slabšími soupeřama, který nám se moc neprověří, ale tohle jsou všechno těžké zápasy. A konkrétně na ten hradecký turnaj se těším, protože KHL je samozřejmě nejlepší v Evropě, společně se Švédskou ligou, to je aspoň můj názor. Takže ty soupeři nás prověří a hned to na začátku přípravy hnedka, takže uvidíme. Já doufám, že budeme s nimi hrát vyrovnaně a samozřejmě ten turnaj je to Hradci, takže ho vyhrajeme. Omsk, Ufa, jak na tom jsou momentálně? Předpokládám, KHL stále sleduješ, jsou to stále ty top týmy, které třeba my jsme s Ufou hráli 2007 Spengler Cup, takže jakoby my to spojení máme, ale jaké jsou to kluby třeba top 4? Tak sleduju KHL, sleduju všechny týmy, sleduju ty dva týmy, kde jsem já působil, ale musím říct, že Omsk samozřejmě ten patří k top, Ufa taky, teďko si myslím, že udělají dobrý nákup s Radulovem, jestli jim to vyjde a podepíší tohohle hráče, takže ty peníze tam jsou, ty gubernátoři tyhle konkrétně dva týmy podporují, a takže že ty týmy mají dostatek peněz, aby si koupili dobrý hráče a pak už je to jenom o tom, aby ty ambice naplnili a hráli na špici. Jak jsme zmínili, tak my půjdeme na led zhruba v té druhé polovině července. Rusové to mají taky tak, respektive půjdeme do toho hradeckého turnaje podobně rozehraní, co se týče těch tréninků na ledě? Já si to nemyslím. Já vím, že ruské týmy začínají soutěž dřív, takže i tu přípravu mají mnohem dřív než my, takže oni určitě budou už dál v té přípravě, budou finišovat a my budeme na začátku, ale i tak si myslím, že to ničemu nic neznamená, jo, že my tady tvoříme nový tým a ten tým prověří takhle výborný týmy z Ruska a doufám, že to dobře dopadne. Na druhou stranu soutěž je soutěž a ta nás čeká už v srpnu, kdy nás čeká zápas Ligy mistrů. Frölunda a německý Wolfsburg. Co říkáš na tyhle soupeře? Tak
Těžký, jak, stejně jako loni. Loni jsme taky říkali, že máme hodně těžkou skupinu, ale že budeme chtít postoupit z druhého místa. Letos to samé, jako dva těžký soupeře. K loňský sezóně se nebudu vyjadřovat, nebo k té lize mistrů, to ne. A letos, no nic, my budeme doufat, my budeme se bít o to, aby jsme postoupili, protože za ten třetí rok, co to tady vlastně ta soutěž je, tak se ještě nepodařilo postoupit do vrcholových bojů a budeme se snažit, aby to letos vyšlo, i když máme těžkou skupinu, ale tak když chcete postoupit, to se musíte porazit každýho, jestli lehkýho nebo těžkýho. Všichni v klubu se díváme dopředu. Jaké máš zatím pocity z toho, jak se to celé skládá, aby ta nová sezona byla pokud možno to nejlepší oproti té minulé? Lepší než loni. Loni se mluvilo a nic se nedělalo před sezónou a letos ty činy a ty nákupy, co se dělají, tak řeknu lidově, má to hlavu a patu. Určitě jsem pozitivní, věřím tomu, že ta sezona se nebude opakovat, že to bude lepší, ale to všechno se ukáže až na ledě. Poslední věc, ať to trošku odlehčíme, jak budeš trávit dovolenou? Tak jedeme s rodinou na dovolenou, čekáme, až děti dostanou vysvědčení a potom pojedeme na dovolenou. Doufám, že počasí vyjde, všichni děti společně s manželkou budeme zdraví, tak aby jsme to skvěle užili. A odpočinul jsem si, protože ta letní příprava dvouměsíční je to o tom, aby člověk hodně běhal, jezdil na kole, zvedal činky a teď z toho trošku vypadne a bude myslet na jiné věci.